autogrotesky. Burákovi povídačky. Jose, to nekecám, fakt. Burák na měsíci. Páni, koukej na ten měsíc. Jo, tam už jsem byl taky. Ale nebyl. Ale byl, je tam fakt hezky. Všechno to začalo, když jsem táhnul jedno auto na Floridu a najednou měli v Houstonu problém. Houstone, máme problém. To je Impala 13. Havaroval na měsíci. Musíme pro něj. Jenže kdo ho odtamtud odtáhne? Hele, támhle ten má hák. Au. Po tvrdým tréninku se ze mě stál nefalšovaný autonaut. Jak se jede, dámy? Zlom vás, Buráku, celý svět na tebe spoléhá. Vítej na palubě, Buráku. Jmenuji se Roger. Rád tě poznávám. Připravit zážek. Zhůru do vesmíru! T minus 10, 9, start hlavní motorů. Fíha! Na měsíci jsem ještě nikdy nebyl, Roger. Bude se ti to líbit, je fakt supervej! Jedna, zážek a vtáž. Teď už je to jen na Burákovi. Nosné rakety 1 a 2 odhozeny. Rozumím, Roger. Proveď zážek. Spojem, rodná hroudo! Přibližujete se k měsíci. Připravte se na přistání. Otevřít nákladní prostor. Rozumím. Operace odtahovka zahájena. Jasná páka. Doma z Buráku. A naschle na zemi. Jasná, jasná, Roger. Kýlu. Přistání. Díky bohu, že jsi tu, Buráku. Honem, připoj svůj záchranný aparát kolmo na přední komponentu mého šasí. Pronto! Co kdybych tě prostě otáhl? Mise splněna. A teď zpátky domů. Sklopit trysky. Rozkaz? Provést zážek. Jo! Pivotální vektor. Cože? Rozpojit spojitý spoiler. Spustit propulzní systém. Zážek! Svištěl jsem rychlostí 27 000 km/h. 27 000 km? To není možný. Ale je. Ovšem v porovnání s tebou to bylo první. Oh, to je loď popra! Bacha na atmosféru! Žádnej strach, mám tě. Burák zachraňuje situaci. Jo, byli z nás opravdický hrdinové. Řekni, Buráku, kdy autonaut tankuje? Když dostane hlad. Ale díti, to se nestalo. No, když myslíš... Buráku, v Houstonu mají další problém. Jedem, Roger. Zůru do vesmíru!